Dámy a pánové, dneska je 3.11.2022 a já jsem se rozhodla, že si splním svůj sen. Před 70 dny jsem si koupila letenku do Madridu. Dneska tam letím. Neletím tam sama, letím tam s mojí kamarádkou, kterou určitě uvidíte. Každopádně jsem celkem nervózní, letím dneska za pár hodin. Tady si balím věci, jak vidíte, prostě kufr bordel. A mám z toho celkem nervozitu, třeba plásnu už 10 let, teď chci pojet do Madridu, fakt je to můj sen. A dneska se mi to splní, takže koukejte na tohle videjko, ukážu ti Madrid, ukážu ti super místa, uvidíš ten nejlepší vlog, takže koukej. A já se jdu zbalit a za chvilku mířím na letiště, takže drž mi palce, to zvládnu, mám nervy, ale vím, že to bude stát za to, takže let's go na letiště. Zdravíčko. I s Veronkou už jsme na letišti, už jsme prošli odbavením, já jsem si musela zaplatit litr, protože jsem velmi chytrý člověk. Dáme si kafičko na uklidnění a za chvilku vám do letadla. Jaký máš pocity? Já už se strašně moc těším. Taky se těším. Já se jdu splnit sen, chápeš? Yes! Poslouchejte. A to není náš let. No a tady už sedíme v letadle, let byl super, sice byl delší, ale byl v pohodě. No a vznikly tady tyhle dvě super fotky, kterou vidíte před, kdy Verča byla ještě aktivní a po půl hodině, kdy Verča usla a já jsem absolutně neměla co dělat, protože jsem nemohla spát. Snažila jsem se vám natočit, jak to nádherně vypadalo z pohledu toho letadla, ale bohužel ten mobil to úplně nezachytil, ale aspoň takhle bych vám to chtěla ukázat. Jsme tady, zvládli jsme to. První sekundy ve Španělsku. Verča už je ožrala, se mi pohledá to tady. Verča nemá takový šáka. A koukejte, už jsme jako takhle tady. Dáme pifson. Myslíš, že by španělský pifson dobrý? Jo, nebo nevím. Asi nebyl lepší než český, ale ohodnotíme. Koukej dál na tenhle vlog, budeme odlovit španělský piva. Jako, co to je ty vole? Tak to je extra. No nic, já si uposvej. Podle mě to, ten vchod do metra vypadá jak nějaký kino, ty vole. Já jsem se dává na metro, musím ho to zhodnotit. Ale už jsem tady. Juhu. Jsem tady, kurvy. Jsme tady. Jsme tady. Dejte mi. 3 hodiny prostě jsme byli zasekli jako v metru, někde jsme tam viděli, ale zvládli jsme. Dejte mi pivo, jdeme na to. Můžete mi prosím vás říct, nějaký Španěl třeba, jako? Koho napadlo dělat 4-poschodový metro? Normálně dostat se z metra nám trvalo díl, než jsem doletět, to je fakt jako extra. Ale jsme tady, Verunka dělá navigátora, takže jdem na pivo. Dobré ráno, zdravím vás z Madridu, dneska je druhý den, nebo první den, jo, první den našeho výletu. Jsme tady na pokoji, jako není to úplně tragický, je to celkem pohodička, ale chybí nám koupelna, ale to nevadí, to se zatím se to zvládá a zatím je to dobrý. Dneska máme krásných, příjemných 22 stupňů a razíme na turistické věci. Všechny vám vyfotím, všechny vám natočím. Hlavně důležitý základ dnes je pořádní snídaní, takže to jako první vám natočím. Na to se těším. A víte, co jsem zjistila včera večer? Že vám tady v KFCčku v Mikleči natočím pivo, já už se nové nevrátím. Já jsem našla zemi, ty vole, že jsem tu šťastná. A že tady hraju fotbal dobrý, takže pošlu vám za chvilku další věci. Zatím čus! Musím říct, že počasí nám opravdu přálo a bylo to nádherný. Jak můžete vidět tady na těch záběrech, svítilo sluníčko, chodili jsme v mikině, v tričku a doporučuji všem tohle místo navštívit, bylo to fantastický. Na to, že je listopad, tak to je nádherný počasí. Nic nevidím, zdravíme. A tohle, to je mega cool. To je spokojená, zatím tak 8 z 10, ono to ještě přijde. Navštívili jsme tady ten úžasný krystalový palác a musím říct, že to je must have vidět, protože to bylo něco nádherného. A lítuju, že ten foťák to nedokáže tak krásně zachytit, jak moc nádherný to místo bylo a doporučuji vám ho všem navštívit. Pánové, měla jsem za to, že tohle už neexistuje a Madrid mě vrátil zpátky do mého dětství, takže jsem úplně nejvíc happy a beru to do obědu. Úplně happy, ty vole.
Super pohoda, ne? Si myslím, jako... Jako úplně. Já si to teďka užívám prostě Madrid. Víš, jako znovu, že jsme v Madridu a koukáme na Šreka tady. No, tak jako prostě... Užíváme, dám si pipsonár. Stop, stop! Ten nejvíc libovej merch najdeš na stránce gomerch.cz. Koukni do popisku videjka, hoď to do košíku a tím mě podpoříš. Pokračujeme videjku. Zdravíčko, sluníčko, zdravím tě z druhého dne v Madridu. Dneska tu máme zimu, ale to nevadí, furt je tady teplejší v Česku. Takže tak, co budeme dneska dělat? Dneska jdem splnit můj sen, což je stadion Santa Bernabeu. A pak se jdem podívat na místa, kde se natáčel papírovej dům. Takže buďte tady s námi a... Mám to modrý oči v tom slunku. Buďte tady s námi, sledujte dále vlog a tak. Tak zatím čus. Na snídaňku jsme chodili do takovýchhle kaváren, kde měli úplně plno pečiva, sladkýho, slanýho a nemohli jsme si nikdy vybrat, ale stálo to za to. Prostě gumový, velký gumový menítek s velkým skvělým. Jo, dáš si, dáš si. Počkej, ono to je skládaný z malých medvídků. Nebole, tak to je nejvíc cool. Mňam. Doufám, že se vám vlog líbí, koukej dál, sleduj na Instagramu a jakože konečně jsme našli něco turistického. Podle mě vypadám hůř a hůř, ale užívám se to. No a co by to bylo za dovolenou, kdybychom nezkoušeli jídlo? V tomhle videu bude jídla Habakuk, takže se koukej dál a musím říct, že bylo mňam, mňam, mňam. Hi. No a tady jsem už na cestě ke splnění svého životního snu a to je navštívit tenhle ten úžasný stadion Santa Bernabeu Realu Madrid. Pokud jsi i ty fanoušek Realu Madrid, tak tohle něco must have, co musíš navštívit, můžu říct, že to stálo za to. Udělal to na mě obrovský dojem a tohle z toho muzeum, co měli vevnitř, bylo geniální, všude trofeje, bylo to fakt nádherný, krásně nasvícený. Prostě, jestli jsi fanoušek, ať už jakýhokoliv týmu nebo Realu, tak sem musíš jít. Kamo, podle mě je důležitý si plnit sny. Je to tady sice rozbitý, ale jsem na stadionu Realu Madrid a to je můj sen třeba od 12, od 14, takže je důležitý si plnit svoje sny. A já jsem na stadionu ve Španělsku. Zdravíme. Zdravíčko, jak zatím hodnotíš dnešní druhý den? Moc se mi to líbí, je sice jako zima, ale jako super. Dneska je chladně to dost, no, než včera, ale to nevadí. My se zahříváme u srdíčka tím, že si plníme sny dneska. Přesně tak. Teď jsme právě na cestě podívat se na místo, kde se natáčel papírový dům, takže... To já se úplně moc těším. No takže jsme si prostě, dneska jsme byli úplně happy, a to dobře. Jo. Takže spodujte dál tohle videjko a myslím, že to bude spod ještě za to, takže... Let's go! No a tady jsme se už vydali na další prozkoumávání památek a krásných míst, no a pak jsme se stavili na churros, klasickou místní specialitku. Tak ochutnej. Tak jo. Je teplý, je to trošku. To mě to přijde, že to čokoláda není tak sladká, jak u nás. To je mega dobrý. Mega mastný, ale dobrý. Taky jsme navštívili místa, kde se natáčel seriál Papírový dům. Jestli to neznáš, je to fakt velká chyba a měl by se na to podívat. Tohle z toho místo bylo jedno nejhezčí, co jsme navštívili a prostě jsem se zamilovala. Jako, chtěli jsme vám ukázat fakt luxusní místo, ale bohužel to tam nedostáme, protože... No to je zavřený! A tam se to natáčelo, no, kdybyste jako chtěli vědět. Taky jsme zašli navštívit místní trhy, kde bylo strašně moc lidí a bylo to zvláštní místo, kde byly narvaný lidi a všichni po kilech jedli tyhle ty příšerný mořský věci a bylo to něco, co v Česku vážně nemáme a bylo to strašně zvláštní atmosféra. Ale bylo to z něco zajímavého a bylo to super vidět. Byli jsme na nějaký španělský tržnici, což bylo šílený, ty vole. Byli jsme tam nějaký ovocíčko.
nějakou blumu, je to mega sladký. Je to mega sladký. A teďka jdem na pomerančík, takže všude tady mají fresh juice, orange, takže jdem zkusit. Těším. Hodíme recenzi. Má to sladký kávo. No a pak jsme opět pokračovali v našem výletu, další nádherný místa, no a klasicky další jídlo. Takže typická španělská šunka. Pojďme na to. Konečně jsem stihla natočit nějaké jídlo, než ho sníme. Verča si dává typické jídlo, paella, co? Paella, takže takhle. A já si dám klasický špagety carbonara, veď, protože se tohle bojím trošku. Ale dáme recenzi. Určitě, vyzkoušíme. Už teďka mám zkoušet. No jasný, pojď, pojď do toho. Já zasknu krevetem, jako čím se znám. Je to zajímavý. Ale jako je to celkem dobrý. Jediné, co se mi tam na tom líbí, je tady ta cibule. Ale je to mi kuře a nějaký vepřový maso. No, ty bláho. Ale jo, je to dobrý celkem. Jestli máte jako rádi horský plody, tak je to výborný. Tak a tohle vám doporučuji zkusit. Já jsem nikdy neměla ráda víno. Úplně jsem se toho bála a tohle je sangria. Je to mega dobrý. 18 plus, ale jo? A je tady pivíčko. Tak jo, jsme tady a našli jsme český produkt více čokolády barveno přírodou. To prostě je... Nechápem. Španělské české lentilky. Obsahuje lepek, je to fakt český jako. To bude hustý. A jinak tady jsou růžový a ještě oranžový. Zdravíčko, sluníčka. Našla jsem tady v místním Albertu. V místním obchodě prostě nějakým zelený Red Bull. Který si myslím, že u nás v Česku není, nebo aspoň jsem ho tam nezalídla, když tak mě omluvte a opravte dole v komentářích. A je to z příchutí Dragon Fruit, což si myslím, že může být dobrý, takže let's go, pojďme to ochutnat. A rovno mi napište do komentářů, jestli preferujete studenej ledovej Red Bull, nebo vám je to jedno. Mě třeba teplej Red Bull absolutně nechutná, takže tak jdem to tastenout. Voní to jako lízátko, to je moc. Mně to vůbec nechutná jako Red Bull, ale jakože vůbec. Tak je to mega sladký a není to... A není to vůbec bublinkový. Ale to je mega dobrý. A myslím, že to stalo euríčko. Což je nějakých 24 korun, což je na Red Bull. 8 z 10 za mě. Jako není to nejlepší Red Bull, prostě Red Bull, ale tohle... Dobrý, doporučuji zkusit, až to někdo uvidíte. No a nebyla bych to já, abych neskusila místní mekač nebo KFCčko, takže se podívejte na tohle a budete zírat, co tady všechno mají. Česku, Verunga. Ale co tam jakože ty sour cream? Jsou tam. Good as things, yes. Počkej, a je tady jako přímo... Počkej, jsem ještě kliknout. Jo, u nás to ještě víc. Jako podle mě tady to trošku víc než u nás, jako neříkám nic. Jako je tady to trošinku víc, no, bych řekla. Jo, a co jsem vám chtěla říct, je jakože natočej vám tady pivo, mekáči. Jako není tady toho málo. Tak jsme tady. Jakože líbí se mi tady. Bude to mega hustě. Jdeme to bochmutat. Zdravíčko, sluníčko, máme tady třetí ráno v Madridu, dneska je poslední, takže máme, je to smutný, takže máme poslední, jdeme na poslední snídani a čeká nás poslední výlet a pak už poletíme domů. Je tady hezky, že bude chybět strašně to počasí, to je úplně fakt jako skvělý, úplně na mikču, úplně nejlepší počasí, co vůbec existuje. Takže to mi bude chybět, každopádně se těším domů, ale netěším se na tu cestu, to je tak jediný. Takže sleduj dál ten vlog, že tady to bude spousta, takže let's go, koukej dál. Takhle vypadá naše poslední snídaně v Madridu, úplně pecičková, úplně se na co těším. Tohle jako se mi zatím úplně nelíbí, ale vyzkouším to, je to tady. Takže poslední snídaně, let's go. No a tady jedno už z posledních courání po městě, například tohle místní nemocnice a byla úplně nádherná.
No a tohle vzadu je obrovský muzeum, kde mají kostru dinosaura. Už jsme zpátky na letišti, dámy a pánové. Letíme domů. Já jsem říct, letíme za teplem, ale letíme za zimou, bohužel, takže ještě koukejte dále na tento vlog. No a tady už jsme zpátky na letišti, musím říct, že jsme měli teda zpoždění, ale to letiště bylo v pohodě, bylo čistý, bylo sice menší a najedli jsme se tam a už se tak pomalu vracíme domů. Ano, co to je v Česku za počasí? Já tady vyhnu z 82 stupňů. Ahoj, akorát jsem doma, akorát vybalu a chci vám ukázat. Takže, tohle jste viděli? To je jak droga, kámo, to bude na nejhorší čas a je tohle, prostě tady nesežoneš, takže tak. Tak mám tyhle ty čipsy. Tohle je nejtypičtější šunka pro Španělsko, takže tyhle ty čipsy, ty sežeru hned. A pak mám tady tyhle ty Doritos Bits, jsem u nás nevěděla, takže to vyzkouším. Asi to všechno ochutám na streamu, takže sleduj stream, anebo sleduj moje Instastoryčka, kde je fakt všechno a fakt budu ráda, když mi dáš follow. A co jsem tam ještě koupila, tak je nejvíc cute tričko. A to je tohle a já ho úplně žeru a úplně ho miluju a budu mít vzpomínku a úplně jsem ráda, že jsem tam byla. Nakonec měla jsem deprese, ale teď jsem úplně nejvíc happy. Takže už jsem doma, mě tohle to všechno musím vybalit, vůbec se mi nechce. Ale plňte si své sny, je to fakt důležitý. Nezapomeňte na tohle videjko odběr a like, protože to je zase můj sen, takže mi můžete splnit. A já se loučím, mějte se krásně, skladejte básně a lejte, nesejte doma na prdeli a plňte si sny. Zatím čus!